Vítám vás na katedře germanistiky na Filozofické fakultě. Jmenuji se Honza a dneska tady mám na pomoc mé děti, a sice Bětku a Janka. A my jsme si pro vás připravili takovou zvláštnost, a sice východofrýskou čajovou ceremonii. A to možná ne všichni víte, kde leží Frýsko. Frýsko je úplně na západě a severu, nebo severozápadě Německa. Je to taková zemička u Severního moře. Nic moc tam neroste, jsou tam pastviny a na nich se pasou třeba frýští koně, které asi někteří z vás znáte. A také je tam moře a Frýsové byli mořeplavci a rybáři. A oni je přivezli v 17. a 18. století do Frýska čaj z Číny. A postupem doby se z toho čaje stal jejich národní nápoj. A ten čas pro čaj, ten tam mají prostě vždycky. Od rána, co se probudí, tak ten čaj pijí až do večera, než jdou spát. A samozřejmě jsou i doby, které jsou pro to nejvhodnější, třeba na 4., 5. hodinu, to je takový ten čaj o 5. A nyní předám slovo Bětce a Jankovi a oni nám přesně popíší, co potřebujeme a jak se to připravuje. Potřebujeme čajovou směs od Frýsische Teemischung. Ale ten čaj, ta směs se u nás v Česku těžko sehnává, takže se dodá nahradit černým čajem a samem. Takhle ten čaj vypadá. Potom potřebujeme kluntě, to je bílej kandovaný cukr, který se taky špatně sehnává. A jsou na to speciální kleštičky na ten cukr nandavání, který se říká kluntěcan. Když nemáme ten kluntě, tak si můžeme to nahradit tímhletím cukrem, tím tmavým kandovaným, který se dá v Česku sehnat. Potom potřebujeme smetanu, nejlépe ke šlehání. Tak a velice důležitý je samozřejmě porcelán, který na to použijeme. Měly by to být takové ty tenkostěné hrníčky porcelánové, třeba servis po babičce, co doma máte, nebo po prababičce, anebo v podstatě jakýkoliv porcelánový hrneček, ale měl by být takový ten spíš menší, takový kávový, bychom řekli. Na litrovou konvici budeme potřebovat 5 až 6 lžiček čaje. Když to budeme mít, tak to dáme takhle do konvice. A pak to zalejeme vroucí vodou. Nastavíme si 3 minuty louhování. Vyndáme to z toho konvičky. Přelej to do našeho servisu po babičce. Do šálku si potom dáme libovolný počet toho kluntě. Já mám rád sladší. Děláme takový kouzlo, že když budeme ten čaj nalévat, tak to bude cinkat. Tak poslouchejte. Teď tam nalejeme smetanu. Stačí třeba takovýhle 2 lžičky té smetany. A jak to tam teď leju, tak tam jdou vidět ty obláčky. A tím obláčkům se říká vultě. Ten čaj se nesmí míchat a díky tomu jsou tam 3 vrstvy. Nahoře je ta smetanová, dole pod ní uprostřed je hořká a dole je sladká. Ten čaj se nemíchá, protože předtím byl hrozně cukr drahej a potom jim zbyl na dně a mohl si tam zase nalejit a ten cukr jim to zase osladil. Tak, podrobný návod k přípravě tady toho čaje najdete v popisku videa. Tak, ahoj a dobrou chuť. Ahoj!